Vítáme vás u pořadu Kraj zblízka. V první reportáži vám ukážeme, jak probíhalo slavnostní udílení cen v oblasti cestovního ruchu. Uskutečnilo se v Olomouci. O cenách rozhodla veřejnost v internetovém hlasování. Potom se přesuneme do Přerova, do tamní záchranné stanice pro zvířata, kde pečují o handicapované ptáky. A je tam i jeden nenáročný klient, který jen spí a jí. Olomoucký kraj udělil ceny za přínos v oblasti cestovního ruchu za rok 2022. V kategorii netradiční zážitek zvítězilo rýžování zlata ve zlatorudném skanzenu ve Zlatých horách. Zároveň se stalo i absolutním vítězem s největším počtem hlasů. Už ta značka zlato, každému se rozzáří oči a to rýžování zlata je jedinečné v tom, že netradiční, že není moc míst, kde si to vyzkoušet. A zároveň je to situované tak, že ta historie zlata tam je u nás ve Zlatých horách. O udělení cen rozhodla veřejnost v internetovém hlasování. Mezi nominovanými rozhlednami je na prvním místě nadhledna Háječek na Zábřežsku. Když jsme to postavili a první ty chvíle jsme byli nahoře, tak byl takový zvláštní pocit, že jsme jakoby někde jinde mezi zemí a nebem a že prostě je takový ten nadhled, který nás jako povznáší nad tou krajinou. Takže proto nadhledna. Nejlepší technickou památkou se stala přečerpávací vodní elektrárna Dlouhé stráně. Na elektrárně Dlouhé stráně máme 8,5 km tunelů, takže ztratit se je snadné, ale po ročním zaškolení se tam provozáci už nestratí. Cena za novinku v cestovním ruchu putuje do Litovle, kde otevřeli nové muzeum harmonik ze sbírky pana Jiřího Sedláčka. Už tady máme takovou zkušenost, že u nás stráví návštěvníci daleko víc času, než původně jsme předpokládali. Takže ty ohlasy máme opravdu moc hezké. Zůstala jedna kategorie stejná, je to novinka v cestovním ruchu, ale jinak bylo samozřejmě zcela nutné obměnit kategorie, protože některé věci jsou čistě technicistní, některé jsou samozřejmě romantické a přitom lákají turisty samozřejmě k návštěvě. To je také případ takzvaného našeho mlýna v Ochozu u Konice. Vítěze v kategorii kouzelné svatební místo. Pro nás ta práce, kterou víceméně děláme v aktuální chvíli, je velmi náročná a tohle to je jedna z těch větších odměn, která nás velmi těší a zároveň nám dává sílu jako v tom víc pokračovat a víme, že to, co děláme, má smysl. Samozřejmě je nejen nutné, abychom propagovali krásná turistická místa Olomouckého kraje, ale je nutné samozřejmě vzdát i hold lidem, kteří o ta daná místa pečují a starají. Udělena byla i cena hejtmana Josefa Suchánka. Obdržel ji Jiří Zapletal, člen klubu českých turistů, za 30-letou činnost při značení cyklotras. Dráty elektrického napětí, střet automobilem nebo náraz do prosklené plochy. To jsou nejčastější příčiny úrazů a úhynu ptáků. V tom lepším případě pak skončí v záchranné stanici. Olomoucký kraj teď změnil k lepšímu pravidla podpory financování těchto organizací. Jednou ze záchranných stanic pro zvířata je Ornis Přerov. Momentálně tady mají stísněné prostory kvůli přístavbě nového pavilonu. Přesto zvládají pečovat o dočasné i trvalé svěřence. Ve voliérách máme trvalé handicapované ptáky a máme tam dva čápy bílé v léčení momentálně, ale skončí taky jako trvalý handicapy, ale v jiné záchranné stanici, kde mají větší prostory. Máme tam víra velkého, káňata lesní, poštolky obecné a puštíka obecného. Samozřejmě to osazenstvo se mění podle situace. Dlouhodobým klientem je třeba také netopír rezavý. Po úrazu křídla už ale létat nebude. Už tady druhým rokem a je to v podstatě takový nenáročný trvalý handicap. Jenom jí a spí. Ty osudy těch zvířat po zranění nejsou úplně teda ideální, ale teď jsme ho vyrušili z jeho klidu, tak se rozčiluje. Podobně je na tom poštolka s trvale ochromeným křídlem. Příčiny nejčastěji jsou to dráty elektrického vedení. Buď je to vloženě náraz, že to křídlo je přeražený, anebo popálený elektrickým proudem a to potom bohužel léčit nelze. Tady ta fraktura by teoreticky spravit šla, ale ta poštolka už se nikdy do vzduchu nepodívá. Na rozdíl od jiné, která na tom byla lépe a v Ornisu jí pomohli, před návratem do přírody ji ještě označili hliníkovým kroužkem s identifikačním číslem. Díky tomu kroužkování pak máme zprávy, jak se těm ptákům daří po vypuštění.
protože ne vždycky samozřejmě se to dovíme, ale šance tady je. Teď jenom musíme přát štěstí, že opravdu teda se ta léčba podařila. Tak. Na území Olomouckého kraje působí 4 záchranné stanice pro zvířata. S povolením ministerstva, což jsou stanice v Rudě nad Moravou, v Přerově, na Sovinecku a Němčicko. Ze zákona je dlouhodobě podporuje i olomoucké hejtmanství, které jim teď zjednodušilo pravidla financování. Každá dostane z rozpočtu 75 tisíc korun. Čili ten dotační titul my jsme zrušili a nyní ty záchranné stanice, které mají povolení od Ministerstva životního prostředí tady k této činnosti, tak ty nyní podporujeme napřímo a rovným dílem, čili už nemusí soupeřit a mají jistotu toho svého fungování do příštích let.